Máme tu druhý díl našeho Expertalku a v něm vystoupí Dan Born. Ahoj Ondro. Ahoj Dané, vítám tě tady. Díky. A mám u tebe napsáno takové tři věci. A za prvé, že jsi ajťák. Druhá, že jsi novopečený průvodce Expedition Clubu. A třetí, že jsi nejmladší člověk, který přišel jezero Baikal. Jo. Takže zhruba asi těmhle věcem bych se chtěl věnovat. Já bych to snad seřadil jinak, toho ajťáka bych se snažil upozadit, ale v pohodě. Ale i na to dojde. Jo, jasně. Ty jsi teďka byl před 14 dnama, se zvrátil z Ruska. Co jsi tam dělal? Jak už si říkal, tak přišel jsem tam zamrzlý Baikal, což je teda jezero uprostřed Sibiře. Na dílku to má nějakých 700 km, takže to jsme si střihli takovou procházku. No. Vlastně už jsem to jako zmiňoval na začátku, ty seš, jako ono to zní tak dobře, já vím, že to asi pro tebe nic moc neznamená, ale jsi prostě jako nejmladší člověk na planetě, který jako jezero Baikal zimně přešel. A znamená to pro tebe něco? Vnímáš to jako takový to nej v něčem, no maximálně, že to jako dobře zní, když o tom někdo napíše článek? No, přesně, to je jenom to jedno nej, který jsme si tam na té naší expedici byli schopni někde vyšťourat. Mm. Nicméně samozřejmě je to zajímavá věc. Byť jsem tam teda oslavil na jezeře 22. narozky, tak krizi středního věku jsem si tam prošel tak třikrát. Takže možná tak pro zajímavost, o kolik jsi jako přečil toho člověka, který byl nejmladší do té doby, než jo. Se ti to podařilo? Jsou to nějaký 3 roky, byl to 25-letý klučina. To, že docela laťka je docela jo, tak nízko. Říkám si, že teďka už to musí dělat člověk při střední škole, že jo, v podstatě. A to může jenom v letních prázdninách, že jo, ale to tam je zamrzlo. A i všechny ti hrajou do karet. Je to tak. Dobrý, ale tohle asi není až tak důležitý, jako to, co jsi tam prožíval. Ty jsi tam byl se svým parťákem, s Láďou. Kde jste se spolu poznali? Je to asi rok a měsíc zpátky. Bylo to na akci Přechod jezera Inari s Expedition Clubem. Mm-hmm. Kde jsme teda přišli to jezero, což je 80 km uprostřed Laponska, krásná akce prostě, no. A tam s námi byl Honza Hráč, což je průvodce Expeditionu, který jezero Baikal v roce 2015 už přešel. A on o tom prostě nepřestal mluvit, no. S tím, že mě to furt jako odrazovalo, ta myšlenka, že jsem si říkal, to už je taková věc, kterou bychom v životě nepotřebuji zažít. A Láďa k tomu měl přesně ten opačný přístup. A když to pak jako přišlo na lámání chleba, tak Láďa se mě zeptal napřímo a já moc neříkám ne, takže jsme si plácli na to, že spolu Baikal přejdeme. No. Takže vlastně ještě v rámci toho přechodu toho Finského jezera, tak už vlastně vznikla ta myšlenka toho, že byste s Láďou, s kterým se tam poznali, jo, mohli přejít spolu Baikal. Ale byla to hrozně vzdálená myšlenka. Mm-hmm. Trvalo nám strašnou dobu, než jsme ohli svoji hlavu kolem toho, že je to něco, co se reálně bude dít. A to, no, takže to trvalo strašnou dobu. Když jsi tak třeba jako pocítil, protože to bylo to zhruba rok dopředu, když jsi jako pocítil takový to, že se to fakt uděje, že už jako cítí, že je to, že se jde do tuhýho a že už jako není kam couvnout, že to není pořád ten nápad, který tam někde je, ale... Ale já bych řekl, že v tomhle tom to pro mě zlomilo to, když jsme vypustili nějakou facebookovou komunikaci. Mm-hmm. Tak prostě jakmile jsme o tom řekli jiným lidem, než těm, kterým jsme to řekli u piva, tak tam už jsem začal vnímat nějaký tlak v podstatě společnosti na to, že nemůžu teďko říct, že z toho vycouváváme, protože se nám zrovna nechce do zimy nebo něco takového. A potom to úplně potrhnul jako první dopis sponzorům, protože to už není se si zpět. Že se vlastně jako vytvořil nějaký závazky a už tam jako cítil a to je super, ten tlak jako na sebe a to dává smysl. Dobrý, no. Jinak já měl jsem v hlavě takový výmluv, že jsem si říkal, tak finančně by se mi to hodilo třeba víc příští rok nebo něco. A už jsem si říkal, už jsem měl pomalu rozepsanou tu zprávu Láděvi, ale prostě pak jsem si to i takhle sám zatloukl ty hřebičky do té rakve tím, že jsem obepsal všechny ty sponzory. A lituješ to, že jste to udělali? Ne. A možná vlastně bych přikročil už k nějakým jako konkrétnějším věcem, s jakýma podmínkama jste sám konfrontovali? Bylo to taky baikalský jaro, což je tvrdá česká zima. Takže týden předtím, než jsme tam přijeli, tak tam teploty běžně padaly k minus 40 v noci, přes den to byly 20, 30. Ale v den našeho příletu v podstatě začala taková obleva a běžně jsme tam měli minus 10, 15 přes den a prostě 25 v noci maximálně. Takže byli jsme připraveni na úplně jiné podmínky, než jsme reálně jako dostali. Na začátku jsme si to byli trošku smutní, že jsme si říkali, chceme tady ty extrémy, prostě chceme mít ty omrzlý v obličeje a vypadat jak starý Sibiřani. Ale ve výsledku jsme byli strašně rádi za to, co jsme měli, no. Protože
bylo to krutý i tak, a ještě když by nám do toho ta zima ještě... Já jsem dokonce na vašem Facebooku zachytil nějakou fotku, kdy vás vyfotili, přišlo mi to jak nějaký článek prostě před 60 rokama v Sovětském svazu, rozmazaná fotečka dvou postaviček s nějakýma saněma za sebou, kteří přichází o Bajkal k tomu azbuka, jak se s tomhle dostal? Hele, na té fotce ani teda nejsem schopen identifikovat, co jsem já a co je Láďa, byť normálně to dělám podle bambule, ale dostali jsme se k tomu tak, že my jsme v podstatě k Bajkalu dojeli taxíkem, vystoupili jsme a začali jsme tam totálně zbuzovat pozornost. Jedince tak tam byl jenom jeden člověk, který jsme tu pozornost budili, ale jeho máma tam byla s ním teda zrovna a to byla novinářka, kterou zaujalo ten náš projekt, tak o tom napsala do novin článek o tom, jak je Bajkal skvost, jak je tam krásný led a že to dokonce zaujalo prostě dva extrémisty z Evropy. Vy jste byli označeni jako extrémisti z Evropy. Jo, jo. Skončilo to přesně větou, tito Evropani jsou strašní extrémisté. Jako... Umíš rusky? Ne. Nebo taková ta, víš co, když mluvíš československy, tak to je trošku ruština, pak nahradíš H za G a jsi úplnej, že jo, hotový. To moc dobře znám. Po měsíci takže... v Rusku jsem si připadal, jak rodilý mluvčí. Nicméně my jsme se domluvat moc nikým nepotřebovali, takže v tomhle jsme to měli jako celkem snadný, že bavili jsme se spolu, že jo, občas jsme tam hodili nějaký ruský slovíčko, jenom tak, ale jinak lidi jsme moc nepotkávali. Dané, jak vypadal takový váš jako typický den, který jste na Bajkale prožívali? Bylo to taký peklo. Ne, v 6.30 začne zvonit budík a prostě z toho člověk není vůbec nadšený, protože v následujících 2 hodinách se nestane ani jedna příjemná věc. To je, 30 minut nám trvalo jenom se vyhrabat ze spacáku, ten moment rozepnutí, v podstatě kdy na tebe dejchne ta zima a musíš na sebe navlít těch 5 promrzlých vrstev. To bylo něco strašného a fakt jako jsme s tím hodně bojovali. Ale hodně nám v tom pomáhali nějaký motivační zprávy, které nám chodily na satelitách od fanoušků. Neboli maminek, jo? Takže od mámy. Přesně. A to nám hodně pomáhalo, no. A potom teda následovala snídaně, což byl taky už takový force feeding, protože jsme do sebe prostě potřebovali nalejt litra čtvrt vody, takže to bylo taky intenzivní. A potom jsme si rozdělili služby, že jeden den vaříš, druhý den se staráš o nocoviště. A pak se vyšlo, no, což bylo to nejlepší z toho celého dne, protože najednou se člověk zahřeje konečně a program na následujících 10 hodin je jasný, prostě teď se šlape. Takže vlastně to ráno trvalo třeba nějaký 2 hodinky, vlastně dvě potom hodiny, se seklo totálně, se seklo zabezpečili, se týče to, co se potřebuje stihnout, jo. A pak jste vyráželi, předpokládám, že jste šli jako hodně uceleně, s malýma přestávkama, kolik třeba denně jste byli schopni jít, jak kilometru, tak hodinově. Jo. Šli jsme, nebo čas pohybu, co nám svítil na navigaci, tak běžně byl mezi 10 a 11 hodinama a zvládli jsme každý den ujít 40 km v průměru. S tím, že dávali jsme za den 3 pauzy, takže ani jsme se moc neflákali v tomhle stavu. No. 40 kiláků denně, to je docela rost, máš skoro maraton. A jak jsi to jako pocitoval fyzicky, bylo to jako hodně extrémně náročný? Hele, fyzicky jsem tohle se paradoxně nevnímal jako takový challenge, ale celkem to šlo, saně po ledu celkem klouzali, po tarosech jsme to prostě nějak zabejčili, ale jde to. Ono je to trošku jako, když to srovnává s tím, co jsi schopen jít v neděli po obědě, tak to 40 kiláků asi nedáš, vyžaduje to samozřejmě víc času, nicméně to tam byla naše jediná jako náplň, ne. Takže se to dalo úplně bez problému. No. Šli jsme teda jako celou dobu, co bylo světlo. Jakmile byla tma, tak jsme končili. To mě tady tomhle, ty jsi to nastínil, jako hrozně baví na těchto věcech, že vlastně jakoby ty nemáš co jiného na práci, na těch výpravách, ty prostě jenom jdeš, ty se potřebuješ najíst, ty potřebuješ někde přespat a potřebuješ jakoby ujít nějakou tu cestu. Takže to vnímám jako takový docela jako vyčištění sebe samotného. Jak ty vnímáš jako tady takovýhle cestování nebo konkrétně tuhle expedici na Bajkal? Co ti to přineslo nebo v čem ti to pomohlo? Hele, je to celkově úplně strašně osvobozující. Tam... Člověk fakt, jak jste řekl, a nemáš nic jiného, co dělat a víš, že takhle to bude následující týden, následující 2 týdny a plánovali jsme v podstatě 3 týdny, takže v tom to bylo jako sranda, ale pak se ti úplně vyčistí hlava, že ty prostě první dny máš nějaké věci, ještě, které jsi si přivezl z Česka v hlavě, které potřebuješ promyslet, ale to tak za 10 dní jako zvládneš a najednou máš hlavu úplně čistou a už přemýšlíš jen o té cestě domů a tak strašně se těšíš domů. A to je v podstatě to, co já si z toho odnáším, že já teďko jsem doma a jsem za to tak strašně moc rád, protože si užívám úplně všechny maličkosti. Já vím, že když mi ráno zazvoní budík,
Takže jenom vylezu z postele, že jo, dám si teplou sprchu a můžu jít do práce. Což je, to je super, no prostě. Takže já na dovolenou jezdím proto, abych si to tam odtrpěl a potom, abych si užíval tady toho luxusu, který mám zpátky v Česku, no. Takže jsem si odpočal a teďko, Myslím, no. že asi hodně, hodně lidí jako takhle cestu jako potvrdí, že pak si jako hodně váží toho, co tady je. Zároveň si teda zmínil, že to byl vlastně takový pro tebe jako velký restart, vyčištění a vlastně jako přijel s novým elánem do toho jako pouštět se do věcí. Úplně, jo, všechno. Super, super, to tady ty cesty hodně umí. Jo. A ty jsi tam měl teda parťáka Láďu a zajímá mě třeba, jak vám to, jakoby, jak vám to sedělo, protože to byla první akce, kdy jste byli vyloženi jenom sami dva Jo. a větší akce. A jak vám spolupráce seděla? Ale samozřejmě to bylo intenzivní, jako řešili jsme úplně všechno spolu, což bylo zajímavé, že v podstatě úplně od prvního dne veškeré bariéry odpadly. Je to jako nechutný, co pak ty lidi řeší. Ale krom toho, čekal jsem, že se třeba někde vyhrotíme, že tam bude nějaký konflikt nebo nějaká ponorka, ale v podstatě nic takového se nestalo. Jsme prostě oba dva strašní jako pohodáři a jediný konflikt, co jsme měli, tak bylo, že třeba Láďa špatně umyl lešus. A to je náš největší problém, jako co jsme tam měli, takže taková vztahová krize, která se vyřešila velmi snadno. Takže ho Laďa přiumýval, nebo si ho musel přiumýt Ne, Láďa si s tím poradil. Jako. Já jsem mu řekl, jako, že to není úplně ideální. A já jsem prostě puntičkář, no, v tomhle. Kolik to celkově jste spolu strávili dní? Tím myslím, kolik trvala celá jako samotná expedice a kolik dní okolo, to znamená příjezd a pak odjezd. Hele, na Bajkalu jsme strávili 16 dní, 6 hodin a 6 minut, takže to je ten čas, co jsme strávili na ledu. A krom toho v Rusku, tuším, že to byly necelý 4 týdny. Takže, jo. Takže jste tam měli zhruba prostě necelý týden předtím i potom na co jste řešili v tomhle čase? Jo, a když jsme přilítli, tak jsme řešili do vybavení. Potřebovali jsme dokoupit pár desítek kilo jídla, možná třeba 20 kilo. A potom jsme potřebovali dokoupit kartuše a benzín, což jsou věci, které člověk nemůže táhat letadlem. A po návratu to jsme řešili, jak se dostat zpátky, že jo? Protože najednou jste uprostřed Sibiře na severu Bajkalu a jediná cesta zpátky tak byl vlak, kterým jsme se dostali na letiště. A tím vlakem jsme jeli 1700 kilometrů 39 hodin. Protože jede to z nějakého důvodu úplně nesmyslně, nebo není tam trať podél Bajkalu, takže z toho důvodu. A má to teda 1000 km za jížku oproti tomu, co jsme ušli. A pak jsme řešili nějaký odpočinek, no a čekali jsme na letadlo prakticky, jako. Dané, vlastně já myslím, že by bylo hodně zajímavý vlastně zmínit to, že vy jste jako ke svému projektu přilákali i nějakou jako mediální pozornost a byli jste schopni si zajistit i nějaký jako materiální zázemí od sponzorů. Jak třeba se takováhle věc jako podaří? Mají možnost jako lidi, když mají nápad, se někomu ozvat, nebo co konkrétně vy jste dělali pro to, abyste získali podporu nějakých firem nebo externích zdrojů? Ale připravil jsem si takový hezky natextovaný e-mail, kde jsem popisoval prostě, co jsme zač, že jsme v podstatě dva průměrní kluci mladí, že jsme schopni oslovit, že jo, zajímavou skupinu na Facebooku, takových zase mladých lidí, stejně jako jsme my. A popisoval jsem ten projekt samozřejmě. A na každý té společnosti, který se napsal, tak se napsal konkrétní nabídku, co by pro ně mohlo být od nás zajímavý. Takže třeba s Rockpointem, kde nám to klaplo, tak tam jsme se domluvili na tom, že jim nafotíme věci na Bajkale, což je prostě krásná scenérie. Do toho ty věci otestujeme v opravdu extrémních podmínkách a pak jsme teda schopni napsat nějakou jako slušnou recenzi. A tady za ty věci plus to, že mají nějaký, že jo, content na sociální sítě, tak to prostě šlo a šlo to hladce úplně. Bylo to, ty spolupráce jsou fakt výborné. No. Takže vlastně je to něco, čeho by si asi lidi nemuseli úplně bát, že když mají dobrý Ne. nápad, tak ta zpětná vazba v Jo. té jako pozitivní Jo. odpovědi většinou může přijít. V podstatě všichni kluci nebo lidi, se kterými jsem takhle jednal z těch společností, tak to byli mladí lidi, stejně jako jsem já, prostě taky cestovali a bylo to také všechno ve stejném duchu a fakt se snažili vyjít nám vstříc úplně ze všem. To bylo fakt výborné, ty spolupráce. Žádný jako nesmyslný smluvní závazky, že když neodjedeme, tak že jim budeme muset vykrýt, že všechno, co jsme si vzali. Což jsme řešili, protože 2 týdny před odjezdem jsem si přetrhl vazy v kotníku a dostalo se to ke klukům z Rockpointu, tak mi psali, jako ať necítí, abych na sebe nevnímal žádný tlak z jejich strany, že prostě když se to letos nestane, tak
že jako žádný problémy, že prostě třeba příští rok nebo něco. Je to mě jako hodně zajímá, jak jsi to řešil, protože vazy asi nejsou úplně sranda a čekali tě 600 km nebo 700, 700, no. 700 km. Není to asi úplně nejpozitivnější zpráva, která by tě jako není, nadchla no. pro to vydat se. Jako v ten moment, kdy se mi to stalo, tak jsem si prostě začal nadávat, že jo. A bylo to úplně stupidní věc, že já jsem šel cestou domů z práce a jenom jsem špatně šlápl v Riegerových sadech v Praze. A najednou to oteklo prostě a to. A držel jsem to s ortopedem a říkal jsem mu přesně jako, co se bude dít a nechal jsem si od něj říct jako upřímně, jestli si myslí, že je to doable. Mm. Jestli si tím tu nohu prostě neoddělám na dobro a bylo mi tak nějak potvrzeno, že jako v pohodě a že operaci, když tak pořešíme po návratu. Což... Po tom, co si přijedeš, ale... jezero v Rusku minus 20. další zkuska s ortopedem mě čeká dneska odpoledne, protože kotník mám nateklej a prostě neudržím ho, takže jsem na to zvědavý. No. Takže vlastně myslíš, že jako zvládl to ten kotník? Kotník to zvládl, no. Nevím, jestli mu to prospělo. Ale snažil jsem se mu dát tu největší péči, co tam šla, takže měl jsem to v takové bagetce, že prostě tu nohu jsem měl zatejpovanou, na tom jsem měl kompresní podkolenku, na tom jsem měl ortézu a tohle se celý jsem ještě zabal do, že jo, do pohorky. Takže to bylo víceméně jako jít s nohou v sádře, prostě jo, nemohl jsem s tím moc hýbat a šlo to v pohodě. Jako klobouk dolů za tady tuhle odvahu. No, odvaha nebo stupidita, můžeš tam zvat různýma slovy. To je velmi jako... A mě Dana ještě zajímá vlastně. Jako je ti čerstvě 22, takže hádám, že těch zkušeností třeba není úplně tolik, ale co předcházelo tomu, než jste se s Ladějou na ten jako Baikal vydali? Určitě musíš mít nějaké zkušenosti jako předtím, protože neskušený borec jen tak si neřekne, že jdu si přejít Baikal. Já bych to klidně doporučil. Ale moje taková první zkušenost chůzí byla, když jsem v 16 letech s mámou a ze segrou přišel Španělsko ze západu na východ. Ne, sorry, z východu na západ. To je jedno. Jo, v pohodě, to je jedno. Zdálem si to stejně. Lidi zajímá jenom čísla. Je to tak. Byla to teda svatojakubská pouť a šel jsem to 4x od té doby. Takže každý rok na střední škole jsem v červnu řekl, hele, potřebuji do Španělska a na měsíc jsem vypadl. Takže tam jsem zjistil, že jsem schopen chodit, že mě baví chodit a věděl jsem zhruba, jako, co mi to dělá s hlavou. A všechny tyhle si věci, když se zkombinují, tak jsem zjistil, že mě baví nějaký takovýhle ty další treky. A zajímalo mě, jak tohle se všechno bude fungovat na Baikale, kde odříznete všechny takové ty věci, ty příjemné z toho kamína a necháte si jenom prostě ten základ toho. A bylo to taky zajímavé. A můžeš nám jako třeba trošku to téma otevřít, toho vlastně, co to dělá, ty jsi řekl, co ti to dělá s hlavou, tak co to je? No, jak jsem říkal, no, prostě máš úplně čistou hlavu a mě třeba tady v ten moment hrozně fascinují sny. Protože normálně, když člověk tady usíná, tak furt máš nějaký věci v hlavě a něco se děje. Ale tady, když najednou nemáš o čem přemýšlet, tak jednak usneš takhle. A potom se mi stávaly fakt jako úplně, nebo zdávaly se mi úplně strašný sny. Nebo strašně zajímavý, že to bylo fakt jako kreativní ty věci. Takže, třeba. Tyjo, to asi... Nebudeme mi to asi nechám bejt. Ne, je to fakt hustý. Fakt to bylo kolikrát hodně jako... Zajímavé věci, no. Super, super. Takže asi tohle je to, co mě na tom hodně baví, že si tu hlavu vyčistíš takovým způsobem a všechny ty svoje životní potřeby stáhneš na úplný minimum. Všechny problémy, trable, práci, všechno to necháš doma, no. Dana, mě přijde hodně zajímavý, že vlastně ty ses do toho Santiago vydal 4x, 4 roky po sobě. To znamená, že vlastně si už se úplně odprostil od toho být v nějaké nové destinaci, objevit novou věc, mít na své sociální sítě prostě zajímavější fotky a že ti nevadilo jako vracet se do toho stejného, to znamená, že ses jako vždycky vracel k tomu, co ti ten pohyb dává. Mm-hmm. Hele, mě na tom kamínu hrozně bavilo lidi. To bylo úplně úžasné, že prostě i když to byla 4x, a ještě já jsem našel úplně stejnou trasu, a šel jsem různý, ale i když to bylo 4x ta stejná destinace, stejný jako princip dovolený, tak pokaždý to bylo definované těma lidma, co jsme potkávali. Takže to bylo super. Nicméně, když jsem tam byl po čtvrtý, tak udělal jsem si první den výron a šel jsem s ním 200 kiláků, takže i s tímhle jsem měl zkušenost chodit s nějak poškozenou nohou. Ale to už mi nějak došlo, že jako kamíno mi teďko stačilo na pár let a že mám celý svět, který musím projet, jo. Počkej, takže se příští rok chystá jakože zase Baikal? Ne, no ne, Baikal ne, to už stačilo. A my jsme strašně rádi, že se tam nemusíme vrátit, jo. To byla taky naše velká motivace na tom jezeře, že Láďa samozřejmě přemýšlel o mý noze, že si říkal, že co když bych to najednou musel vzdát. A on měl zase nějaký problémy s kolenama, tak já jsem si taky říkal, co když to Láďa vzdá. A oba dva jsme došli k tomu závěru, že bychom to došli prostě solo. Že nechtěl bychom se tam vrátit,
stačilo nám to, prostě byli jsme tam, času je málo a hotovo, no. Dané, ty jsi teďka i novopečený průvodce Expedition Clubu. A jak se stala takováhle věc? Byla to taková náhoda, no, nebo byl jsem s Martinem v Rodně, což byla taky taková spontánní akce, kam jsem v podstatě odjel bez jakéhokoliv plánování. Martin mě oslovil jeden den při obědě a ten samý den na večeři už jsem byl, že jo, v Brně na místo Prahy a vyjížděli jsme na týden do Rumunska. A jednoho krásného dne jsme měli fakt parádní místo se stanem, že jo, západ slunce, všechno. A Martin se mě prostě zeptal, jestli nechci průvodcovat. Což mi v hlavě srovnalo to, že já jsem tam měl furt takovou jako mentální bariéru s mým věkem, že jsem si říkal, že nikdy jsem na výpravě nepotkal mladšího člověka a že by bylo absurdní, abych jako se teďko stal průvodcem. Ale když jsem viděl, že Martin ve mě vkládá nějakým způsobem jeho důvěru a že věří tomu, že je to udělatelný, tak jsem zlomil v sobě já to s tím věkem a říkám si, že je to jenom číslo a jdem to zkusit. No. A tohle asi předpokládám, že ta Rodna nebyla tvoje první akce, takže když třeba vyrazil na svůj první akci s Expedition Clubem? Jo, je to asi rok 2016, bych řekl v zimě, s tím, že mělo to být i Zero Inary, to nám úplně nevyšlo, dva účastníci odpadli na poslední chvíli, jak se to zrušilo. A namísto toho mě teda Martin kontaktoval a jeli jsme spolu na přechod Černohorský poloniny na Ukrajině. To mě hodně zaujalo, byla to parádní akce, líbilo se mi celkově, jak funguje Expedition Club, ty lidi, co jednak Martin, že jo, co to vede, potom všichni ty účastníci byli parádní, takže chytlo mě to a od té doby jsem byl asi na 9 akcích. No. Mm-hmm. A asi jsi tam jako vždycky pořád měl takový to, že bys se třeba jednou v té roli toho průvodce viděl. Jo, mně se strašně líbí celkově ta mise Expeditionu, že prostě vytahuje lidi z jejich komfortní zóny a ukazuje jim ten jiný styl toho cestování, než prostě teďko je do Chorvatska, že jo. A mě to ukázalo až do takové míry, že místo Chorvatska jsem prostě zvolil teďko tu Sibiř, no. A není to, že bychom tam končili, no, to je začátek. Mně se zase jako líbí ten příběh toho, že vlastně ty se s náma začal cestovat a vlastně jako vyrostl si v tom klubu až do té míry, že teďka jako můžeš ty výpravy zprostředkovat dalším lidem. Je to tak, no. To je jako moc pozitivní a vykrystalizovalo to tam ve stanu při západu sluníčka v Rodně. Jo, paráda jako. Dane, a na jaký výpravy se třeba chystáš s Expedition Clubem a kam se s tebou lidi můžou podívat? Mm-hmm. Letos tam mám dvě akce, na které jsem se zatím s Martinem plácnul. Je to teď asi za měsíc a půl znova ta Rodna, kterou jsem šel, takže tam se můžu odprostit od toho, že je tam nějaký neznámo a můžu se plně soustředit na ty lidi, což je to, co mě tam zajímá. Takže tohle to je první věc, to je plný, takže asi nic. Smula. Je to tak. Smula holky. Ale pak to druhý je akce, která se jmenuje 4000 v Kazachstánu, takže tam jdeme nějaký 7-denní trek v horách a na to se hrozně těším. To je na přelomu srpna a září a ještě jsou tam volné místa, takže paráda. To jsi dostal za odměnu tady tuhle akci. Jo, jo. Martin mi to tak, on si z toho dělal srandu, jo, ale psal mi, hele, když přejdeš ten Bajkal, tak dostaneš Kazachstán. Tak jsem říkal, tak já ho teda přejdu. A se svým parťákem Láďou, tak nějak z toho, jak povídáš, tak mám pocit, že jste si jakoby hodně sedli a dílil bych se, kdybyste nechystali nějaký společný další projekt. Jak to tady s tímhle je? To je věc, která nám prostě ležela v hlavě od prvního dne na Bajkalu, že prostě věděli jsme, že teďko nám skončila ta věc, na kterou jsme se soustředili poslední rok a teďko, že musí přijít něco dalšího, no. Takže jsme si v hlavě úplně promítali celý ten globus, že jo, kde co se dá prostě realizovat a asi nám z toho vykrystalizovalo Grónsko, což je prostě takový asi logický další krok po tomhle tom, protože severní a jižní pól jsou ještě moc, to si necháme třeba za pár let, jo. Ale teďko si střihneme nějaký Grónsko. Láká tě zase jako nějaký přechod, nebo bys to chtěl už nakombinovat třeba s nějakým jiným způsobem dopravy? Hele, to ještě zvažujeme. Samozřejmě, že buď tam máme variantu přejít to, anebo to překajtovat. Hmm. Akorát s kajtem nemáme ani jeden z nás zkušenosti, takže do té doby ještě určitě spoustu práce. No. Ale je tam nějaká myšlenka a nějaký cíl, takže... Kromě tady té tvé vlastně jako půlky toho dobrodruha, tak co ještě jakoby děláš ve svém životě? Tak pracuju, že jo, to už jsme jak nakousli. Pracuju v Twistu, což je fintech startup. A je to pro mě úplně odlišné odvětví, úplně je to sranda, no. Prostě je to, tam jsem začal programovat, teďko tam směřuju k produktu, takže to je taková zajímavá část. A krom toho mám prostě teďko vášeň pro lezení, no. Fakt mě to hrozně baví, trávím tím strašně moc času. A to je asi teďko ten koníček, který jsem si našel, že je to fakt ta věc. Jo.
To je hrozně jako zajímavá taková jako polarita v tom, že vlastně teďka se dostáváš jako k průvodcování, to znamená prostě nějaký dobrodružství v přírodě, venku s lidma. Na druhé straně máš nějaký teplý místečko v kanclu. Jo, jo. Vyhovuje ti to? Úplně totálně. Krásně se ty věci doplňují, se mi zdá. A mám to nastaven tak, že v podstatě z každý dovolence vracím, abych si odpočinul v té práci. Že práce je pro mě ta odpočinková činnost. A mám to taky třeba v běžném životu. Jo? I když jedu někam na víkend, tak já se prostě těším zpátky na ten týden, že se odpočinu a připravím se na ten další víkend. Protože vždycky z víkendu se vrátím do krve ruce ze skal, že jo. Takže vlastně se ve svém volném čase vystavuješ extrémním situacím, aby se pak jako zregeneroval ve své práci. Přesně tak. Zní to jako... Ale je to zajímavé, když to otočíte, protože těch 20% času, který člověk tráví tady těma jakýma únikama z komfortní zóny, tak potom hrozně krásně komplementuje těch zbývajících 80% a je člověk schopen si užít tu většinu svého času úplně jiným způsobem. No. Takže to mě hrozně baví. Dane, super, já ti moc děkuju za rozhovor a těším se, že pak natočíme po Grónsku. Díky moc. Tak tohle byl Dan Born a v dalším díle se budeme těšit na Ondru Švíráka.